13. Chebské dvorky jsou minulostí. Tvůrčí dílny, výstavy a koncerty trvaly od středy do soboty a přilákaly pozornost lidí nejen z regionu. Každoroční termín, kdy se setkávají lidé, kteří mají vztah k Chebu, ale i k zájemcům o atmosféru umění a pohody, vyšel letos na středu 10. až sobotu 13. června. Již po 13. ožily dvorky, dvory a zákoutí historického centra města nejrůznějšími akcemi. Program obsahoval na 50 položek. Slavnostní zahájení proběhlo v rokli u divadla s kapelou Trabant. Kapela je připravená, vy jste připraveni, no tak nám nezbývá, než urychleně zahájit nádhernou letní hudební uměleckou sezónu. Já doufám, že se ve všichni budete dobře bavit a doufám, že se bude tady bavit i dobře kapela, že se jí tady bude líbit a že do budoucna, tak jako vy se vracíte, tak se bude vracet i ona. Užijte si Chebské dvorky! Při zahájení byl přítomen také zástupce kraje Jakub Pánik nebo galerista Josef Vomáčka. Já chci vyjádřit závist, kterou k vám my všichni z Prahy cítíme, protože užívat si nejbližší dny těch x dvorků s vítaným uměním je potěšení ducha i těla. Já si myslím, že si to užijete a přeju 13. Chebským dvorkům, aby byly stejně bezvadné jako kdykoliv předtím, a vyjadřuji tady úctu Galerii G4, která to všechno organizuje. V letošním roce Galerie 4 oslaví 30. výročí svého založení a i když festival vnímáme jako zdařilé dítě G4, tak si představte, že ho měla v 17. Nicméně si myslím, že to jenom prospívá. Chtěl bych poděkovat panu hejtmanovi za udělení záštity nad festivalem a finanční podporu, kterou Karlovarský kraj udělil Chebským dvorkům. Festival spolufinancuje město Cheb a chtěl bych poděkovat radě a zastupitelstvu města Chebu, které schválilo grant pro Chebské dvorky, majetkoprávnímu odboru naší radnice za vyřízení žádostí a děkuji těm, kteří přispívají k pozitivnímu obrazu festivalu. Ředitel galerie pak vyjmenoval partnery a sponzory, bez kterých by akci nešlo uspořádat. A také poděkoval těm, kteří celou akci zajišťovali po organizační stránce. Děkuji všem studentům a dobrovolným spolupracovníkům. Děkuji také týmu zaměstnanců Galerie 4, jmenovitě drobné, leč energické Aleně Jovčíkové, ale i celému týmu, který vedla Hana Ilek-Ulišarová. A můžeme začít popočítávat. 5, 4, 3, 2, 1. Právě začaly Chebské dvorky 2015. Z rozsáhlého programu si můžete prohlédnout bohatou fotodokumentaci, která se postupně bude objevovat na stránkách pořadatele Chebské dvorky.galerie4.cz nebo facebookovém profilu Galerie 4.